V sobotu 4. června se konal výlet za podpory města Semily, obce Chuchelny, Záhoří, ale i také Sdružení Českého ráje a Klubu českých turistů s názvem Geologická zastavení. Během tohoto poznávacího výletu bylo oficiálně otevřeno 6 nových geologických zastavení v oblasti mikroregionu Kozákov. Výletu se účastnilo zhruba 30 lidí. Odborně nás provázel geolog inženýr Jan Mertlík. A my už vám nyní přinášíme záznam z tohoto výletu. První geologické zastavení bylo u Kodrů na Bačově, kde nás uvedl starosta obce Chuchelny. Vás vítám v katastru obce Chuchelná, zde na Bačově za Kodrovou hospodou. Uběhlo už několik let od doby, kdy jsme se na jednáních mikroregionu Kozákov rozhodli vytvořit geopark toho samého jména. Sopka Kozákov je geologický skvost evropského významu a jako takovýho chceme propagovat. Děkuji vám za účast, že jste se dostavili, a předávám slovo nejpovolanějšímu panu Mertlíkovi. Tady to místo je opravdu zajímavé tím, že vlastně Kozákov je sopka, která soptila před nějakými 280 miliony let a pak dlouho nic a před 5 miliony let se znovu probudila k životu. V podstatě ono u nás v republice takových vulkánů, který by po takový dlouhý době znova něco udělali, není mnoho, respektive vůbec si neuvědomuju, že by tady nějaký takový byl, a to ještě vlastně na úbočí do Tatobyt, tak tam jsou lomy, které zase mají úplně jiný vulkanismus, ale to je výbuch, který nastal někde v prostoru možná Českého dubu a až sem prostě vzduchem přiletěla rozhavená masa, která se tady spekla, vytvořila vlastně ten křemenný porfyr, který kameníci používali na výrobu třeba schodů nebo různých ostění a tak. Takže vlastně tady opravdu na jedné lokalitě máme jak ten permský vulkanismus, ten starý s těmi acháty, jaspisy, který se nachází ve Votrubcově lomu, ale taky jenom pár metrů pod námi. Na něm jsou vrstvy popela a ta stráň, ten břeh, který tady vidíte za sebou, tak to je vlastně lávový proud, kdy se láva valila z vršku Kozákova a tady utuhla. Samozřejmě ono tady bylo údolíčko, ona tekla údolíčkem, ale tím, že ta láva je odolná, nebo ten čedič, tak prostě ten materiál, který byl tady, který byl měkčí, tak ten je pryč a proto nám tady prostě vzniknul takovýto svah. Jinak třeba tady, to jsem sem schválně dovalil jeden balvan, abyste viděli. Klasický čedič, jsou v něm olivíny, ale tady si můžete všimnout, tady je malá sopečná puma, jak prostě ta sopka prskala, tak ona takhle vyplivla občas nějakou kouli a někdy jsou i podstatně větší. Takže tohle to není olivín, ale tohle je prostě zase kus čedíče, který ale stihnul utuhnout dřív, než vlastně se zabořil do ty tekutý lávy, která se tady vlastně všude těma údolíma valila. Takže to asi tak jako to hlavní tady k tyhle ty zastávce. Pak je tamhle jsou vidět, i popel tam je sopečnej vidět. Je tam vidět sopečný popel, ten právě měl tady být jako představen jako hlavní, nicméně ten popel, ten je tam jenom prostě v nějakých maličkých zbytkách, jo? To jsou spíš nějaký pukliny nebo něco, které jsou vyplněné tím popelem. Otázka, jak dalece je to popel, jak dalece je to nějaká další zvětralina. Nicméně v tom popelu, já jsem to zkoumal, ono to není zas tak strašně zajímavý, aby to člověk prostě předváděl tady nějak veřejnosti. Samozřejmě tady v popisu to je, že se tady ty částice usazovaly. Ten popel samozřejmě, když dopadne, dokáže se i spíct v pevnou hmotu, nicméně pořád to není kámen, který by byl monolitický, má spoustu bublinek a tím pádem samozřejmě lehce zase podléhá potom zvětrávání a zase se z něj stane sypký materiál. No to právě s tím popelem není tak úplně jednoduchý, ono tady možná něco je. No, víte co, tohle to není popel, tohle je zvětralina. Jo, jasně. Tohle je zvětralina právě. A
On ten popel je ještě pod náma hloubš. Tadyhle jsme ho no. Jo, to věřím, no tohle může být. Tohle může být, no, ten popel. Další zastávkou, kam jsme dojeli autobusem, byl kopec Kozákov, kde nám geologické zastavení představila Zdeňka Marková, předsedkyně českých turistů v Semilech. Tady na tom Kozákově jsme začali budovat taky jedno místo. V plánu už jsme to měli 8-9 let, že se tady udělá taková geologická expozice. Prostě se sem svezou různé velké kameny a tady z okolních, prostě z Kozákova a z okolních lomu. A začali jsme to teda v loňském roce trošku upravovat pozemek a v letošním roce se sem navážejí ty kameny. Onda je to problém, protože když prší, tak sem zase s autem nemůže a když třeba mají vyhlídli nějaký velký kameny v lomě, tak jim třeba praskne, tak zase musí něco jiného. Takže ještě to nemáme hotový, ale počítáme snad do konce června, že by se ty kameny všechny svezly. Zatím jich tam je pár, takže si to můžeme projít. Není to teda, nejsou tam žádné cestičky, nic, to se bude dělat potom, tak jsme nějak uvažovali, až jak lidi si to tak možná vytečej sami. Takže uděláme cestičky. A mělo by to být teda taky popsaný, bude tady velká cedule a u každého toho kamene potom bude i malá, co to je, z čeho se skládá a tak dále. Takže jak jste stáli na ty louce, jak jste si mohli všimnout, že tam je červená půda, vlastně jsme na permských sedimentech, ale nejsou tady právě jenom sedimenty z období permu, respektive permokarbonu, ale jsou tady i vyvřeliny. To je vlastně hornina, která se tady mimo jiný nachází ve Votrubcově lomu. Tohle teda určitě není o tamtáť, ale vlastně tyhle ty lomy jsou na Novopacku, tadyhle Doubravice, Votrubcův lom, Bezděčín, ale jsou ještě dál, ještě vlastně na ubočí Ještěda, respektive na Rašovce. No, tady máme kus pískovcového balvanu, tak nejspíš ze Střelče bych tak typoval, protože tam nevědí, co s nima. Zvláště s těma těma pevnýma. Tady další melafír. Ten je evidentně podle barvy těch pecek, tak ten je z Bezděčína, od Frýdštejna. To je úplně jasný. No a pak tady máme další kamení. Tady zase ještě kus melafiru. To takhle na první pohled nepoznám. To je olivín. Tohle je vlastně olivínová nodule takzvaně. To je materiál, který vlastně, když to magma šlo z obrovské hloubky, tak sebou strhávalo horninu, která je ve svrchním zemském plášti. To znamená, že to je hornina, která je z hloubky nějakých zhruba 40 km pod náma. A on je neroztaví, pouze jako trošku otaví ty okraje, takže nejsou ostrohraný. A prostě 40 km to vyneslo sem k povrchu. Tohle klasika už podle barvy. Je jasný, že to je nějaký permokarbon, je to pískovec. To bude ze semilského souvrství, ono to tady prostě tyhle ty červené kameny byly, protože v té době, kdy sedimentovali, tak bylo takové polopouštní podnebí s přívalovými srážkami, takže ono, to železo, které se uvolnilo, tak vlastně je v tom materiálu prostě zoxidováno a je to krásně červené, takže to je prostě typický znak těch permských sedimentů. Proto tady říkám i na ty louce, když jdeme, tak tam potkáváme červené krtiny a je to vlastně celé to Novopacko a celá ta podkrkonošská pánev. Dále jsme se přesunuli do lomu Slapy, kde je geologické zastavení na svahu lomu, neboť do lomu je vstup zakázán. Říkám, očekávám, že se nám podaří, když to tady zaroste, protože se nám očekává, že ty břízky vyrostou, takže tady vyřízneme tu a tam nějaký strom, aby prostě do toho lomu bylo stále vidět. Předposlední zastavení nás čekalo jen kousek od lomu Slapy na Krkavčí skále.
Tenhle ten kámen, po kterým šlapeme, tak to je vlastně přeměněný tuf z podmorských sopečných aktivit. Jo. Protože vlastně, když se sem hrnula vlastně ta jižní část Čech, protože my jsme tady už byli na kraji toho moře, tak to postupně vyhrnovalo ty mořské sedimenty a zároveň při té tektonice, která tady byla, tak byly podmořský výlevy lávy a samozřejmě i nějaké chrlení těch drobných částic. A protože to všechno se potom stlačovalo, tak vznikaly tyhle ty modrý a zelený břidlice a všechno možný. A zase samozřejmě z těch jemných kalů mořských, tak vznikaly ty fility pokrývačský, zároveň zase z těch různých vápenců, buď to mramory, nebo prostě co jsou boskovské jeskyně. V Bitouchově je mramor, tam je na začátku, jak se jde na Rigrovku, no. Tam je mramor. Takže tohle to všechno jsou věci, které jsou vlastně pozůstatky těch mořských sedimentů. No a právě při tom stlačování ty české kotliny, které docházelo k těm podmorským sopečným aktivitám. Výlet jsme zakončili v parku v Semilech, kde se nachází takzvané semilské souvrství. Vyklenuli se Krkonoše, který ovšem nebyly samozřejmě kulatý kopce, ale byly to pěkně špičatý jako Alpy, protože byly vysoký klidně 3 až 5 tisíc metrů, jo, v té době. A ty, jak postupně zvětrávaly, tak se z nich ty oblázky všechny dostávaly sem do toho předpolí, kde byla velká pánev a ta se prostě tímhletím materiálem vyplňovala. Takže tohle to jsou pozůstatky nějakých přívalových srážek, proto v tom jsou hrubý materiály nebo prostě nějaký přinešený rychlejma tokama. Ale zase, když se podíváte o kousíček níž, tak už zjistíte, že to je takový hlinitý, že tam byly nějaký jílovitý vrstvy nebo prachovitý vrstvy, nebo že tam jsou pískovce. Prostě ty vrstvy jsou různé, různě pevné. Podle toho zrovna, jak ta voda tekla nebo netekla, protože samozřejmě, když je rychlej tok, přinese velký balvany. Když je pomalej tok, tak spíš nese nějaký drobný kamínky, nebo spíš písek, nebo až prach, který z toho sedimentuje. No a postupně samozřejmě za těch nějakých 280 milionů let, nebo 250, se to pěkně stlačilo, spojilo v pevný kámen a ty nám tady teďka vylejzají. Já spíš chci poděkovat všem, že jste s náma teda jeli, že jsme měli možnost vám ukázat semilská geologická zastavení nebo mikroregionu Kozákov, abych to řekla přesně. Doufáme, že se nám do budoucna podaří to ještě rozšířit o další z těch 30, které byly teda tady vlastně avizovány v tom původním. Věřím tomu, že jsme prožili zajímavý den, aspoň já jsem se toho mnoho zajímavého dozvěděla. A ač tady bydlím celý život, tak jsem viděla místa, které jsem nikdy neviděla, takže doufám, že to zaujme i ty, co se na to budou dívat v televizi, aby opravdu se na to šli podívat zblízka, že to stojí v každém případě za to. Děkuji všem, co se na to podíleli a myslím si, že naše práce aspoň na začátku za mikroregion Kozákov. Děkuji kolegům. První etapa končí. První etapa, jak říká paní starostka. Pan starosta nás uvítal už hned na svým katastru. Chceš něco dodat? Ne, já děkuji a nevím, jestli to zaznělo. Všechny ty zastavení, bylo to koncipováno tak, aby to bylo na turisticky značených okruzích. To znamená, dneska jsme z časově úsporných důvodů jeli autobusem, ale až půjdete někdy se známými, tak můžete pěšky. Ale je to, vidíte, aspoň na některý, na celý den. Ano. Pěšky na kole. Pokud vás tento tip na výlet zaujmul, upřesňujeme, že celou trasu prozatímních 6 geologických zastávek ujdete za zhruba 5 hodin čisté chůze a našlepete 22 kilometrů. Což znamená, že při orientačních 70 kilogramech dospělého člověka ze sebe vydáte 8456 kilojoulů a spálíte 2020 kalorií. Tak si sebou nezapomeňte vzít svačinu.